Vážení televizní diváci, máme v dnešním rozhovoru Britských listů Josefa Švédu. Jak ho mám charakterizovat? Je to odborník na kulturní konstrukce, mýty, výmysly. Hlavní věc, pro kterou je docela známý, je, že vydal knížku, která se jmenuje Mašínovský mýtus. Je o těch bratrech Mašínech, kteří v 50. letech tady v Československu bojovali proti komunismu. A ta knížka je opravdu velmi zajímavá, totiž proto, protože ukazuje, jak komunistický režim si z těch bratrů Mašínů vykonstruoval mýtus zloduchů a jak padnul komunismus v roce 89 a postkomunistický režim použil úplně stejných praktik, aby si vykonstruoval z nich stejnou metodou obraz hrdinu. A v současnosti Josef Švéda dokončuje jinou knížku, která se zabývá, abych to řekl brutálně, tím, jak si malý Jarda představuje Spojené státy. Jinými slovy, je to knížka o konstrukcích, co si Češi myslí, že jako jsou Spojené státy. Jenže samozřejmě realita je poněkud jiná. Takže knížka vyjde velmi brzo v nakladatelství Pistorius. A doufám, že ji přijmete se zájmem. Ale já tady pana Švédu mám v tomto rozhovoru proto, protože on má, a my tohle v těch Britských listech děláme, v těchto rozhovorech děláme docela často, on má interkulturní zkušenost. Pracoval na celé řadě zahraničních univerzit. Nejprve vyučoval v Británii, ve Skotsku, na univerzitě v Glasgow češtinu pro cizince. Potom pobýval v Kanadě na University of Alberta v Edmontonu, kde prováděl výzkum. Byl na univerzitě v Kalifornii, v Berkeley, na Fulbrightově stipendiu. Teď je zpátky v České republice a učí cizince češtinu, takže má na střední škole, takže má zkušenosti z jiných kultur. A chtěl bych se ho na to zeptat v první řadě. První otázka by asi byla, pane Švédo, vy máte zkušenosti ze 3 anglosaských univerzit. Liší se nějak poměry na anglosaských univerzitách od poměru na univerzitách českých? Tak určitě se liší. Jako ta odlišnost samozřejmě je daná taky tím, na jaké univerzitě jste. Jo? Ono to není, nedá se říct, že jakákoliv univerzita v anglosaském světě je univerzitou dobrou. Ale já jsem měl zkušenost a měl jsem příležitost být na opravdu dobrých univerzitách. Jedna z nich byla asi zřejmě, ta nejzajímavější zkušenost byla právě teď v kalifornském Berkeley, kde jsem měl možnost potkat a poznat lidi, kteří opravdu, dá se říct, v těch humanitních vědách jsou na špici toho vývoje nebo na špici. Který humanitních vědách? Třeba v těch východoevropských studiích. Aha. To je jedna oblast, kde jsem jakoby se pohyboval. Je už docela zajímavá věc, že vy tomu říkáte východoevropská studia. Češi se urazí, protože řeknou, nejsou v žádné východní Evropě, ale ve střední Evropě. Co vy na to? No, je to samozřejmě otázka toho názvu, jak to člověk nazve, jestli to je střední Evropa. No to není jenom otázka názvu, to je otázka vůbec celkového pojetí, protože střední Evropa, jak ji definoval třeba Milan Kundera, je úplně něco jiného než východní Evropa, že? Určitě, ale je to vždycky otázka nějakého diskurzu o tom, co vlastně, jak to nazýváme a co tím myslíme. Jo? Češi, když mluví o střední Evropě, tak mají často tendenci sami sebe vidět jako vzdělaný a kulturní národ, který je součástí Evropy západní, přičemž tomu západu přisuzuje automaticky nějaké kladné vlastnosti, jako třeba racionalita, rozvinutost, blahobyt a tak dále. A sami sebe chtějí často vidět tím označením střední Evropa jako součástí toho rozvinutého západu. Ale je jasné, že ne vždycky to tak na těch západních univerzitách je, že by tento region byl viděn jako nějaká odlišnost od ostatních zemí té středovýchodní Evropy, jako spíš třeba východní, nebo východní, jako třeba Maďarsko, nebo Rumunsko a tak dále. Nebo Rusko. Ale jsou tam Nebo Rusko. Jsou tam instituty právě, které se nazývají i Euroazii, institut, který studuje Euroazii, jo, a tím se myslí i středovýchodní Evropa, i Rusko, takže to je tahle věc. Ale zpátky k těm univerzitám, jak jsem řekl, liší se to,
ale zřejmě, co teď myslím si a co sleduju ty diskuze a ty vnitřní různé spory tady na Filozofické fakultě v Praze i na dalších fakultách, je ta tendence, která myslím si, že je zřejmě i na těch západních univerzitách v Glasgow, to je samozřejmě to samé, tendence k tomu omezovat ten základní výzkum do nějakých tříletých, dvouletých grantů, které nutí ty vědce opravdu přemýšlet v intencích nějakého grantového projektu už když nemusí to být jenom komercializace, ale nutí vědce uvažovat v nějakém rámci nějakého dvou, tříletého projektu, který by dokázal oslovit nějakou tu komisi, která bude ten projekt schvalovat. A to je samozřejmě problém. Samozřejmě tento trend je trend, který od nás přichází, nebo přichází k nám ze západu, takže to není jenom otázka toho. Takže myslíte si, že problém je v tom, že to je jenom strašně krátkodobá strategie a ještě k tomu je založená na v podstatě konvenční myšlení, protože musíte se zavděčit nějaké komisi, která není často příliš chytrá. Myslím si, že to může určitě omezovat svobodu výzkumu toho badatele. A v té Kalifornii to nebylo to, ne? V té Kalifornii, tam pokud, samozřejmě, tam to financování toho výzkumu a těch univerzit je velmi různé, jo? Ale tam pokud je třeba nějaký profesor, který opravdu má tu pozici jako tenured professor, tak ten v podstatě tenured má... Tenured znamená, že ho nemůžou vyhodit. Přesně tak. Takže je to, ten má vlastně svobodu v tom bádání a opravdu... Ale je samozřejmě na něho taky kladen tlak, aby bádal a produkoval, ale většinou ti lidé na těch pozicích prostě dělají něco zajímavého a publikují knihy, které opravdu ovlivňují ten světový vývoj v těch humanitních vědách. Jo? Takže to je, ale mají k tomu samozřejmě skvělé knihovny, podmínky a mají na to čas, který není právě tím daný nějakými starostmi o byrokratické, o tři granty a tak dále. A další věc je, a to je velmi důležité, že ti profesoři, kteří mají tuhle pozici a jsou na těch dobrých univerzitách, tak se opravdu můžou důkladně věnovat svým studentům, zejména na tom doktorském studiu, jo? Což je velký problém, myslím si, v Čechách, protože profesoři tady jsou ve velké většině, mají více úvazků, jsou v podstatě tím systémem nuceni k tomu, aby ty úvazky měli, protože mají různé hypotéky, musí platit nájem a tak dále, ale zároveň jsou třeba ve více projektech, musí publikovat, učit a tak dále a tím pádem jim nezbývá vyloženě čas na ty samotné studenty třeba v tom už pokročilejším stupni. Takže potom je problém v tom doktorském studiu, že takový profesor tady třeba má 20 doktorandů, které pořádně ani nevidí, o kterých moc neví. No, my máme v Glasgow předpis, že nesmíme mít více než 3 doktorandy. Přesně tak. Protože jo? Se to nedá tak zvládnout. To je dobrý systém. Bych chtěl se zeptat, když vás poslouchám, tak vzpomínám, samozřejmě předtím, než jste v Glasgow učil, tak jste tam byl kdysi dávno jako student jako na erasmovském pobytu a sledoval jsem vás tam. Vy jste byl jako ryba ve vodě v tom interkulturním prostředí. V Glasgow jsou studenti ze 100 zemí světa. Vy jste se normálně spřátelil okamžitě se studenty z nejrůznějších zemí světa. Byl jste velmi schopen svou českou zkušenost jim přenášet a jako komunikovat. V českém prostředí tato interkulturní zkušenost na těch univerzitách prostě není. Že jo? Třeba v Brně studenti, kteří studují jako erasmovští zahraničí, jsou úplně v getu. Ty se v podstatě nesetkají se studenty českými. Nebo nemám pravdu? Myslím si, že to možná může být trošičku problém pro ty studenty určitě třeba v Brně, kteří bydlí třeba na Vinařské na Koleji a jsou prostě uzavření v nějakém tom getu. Může to být taky určitá bariéra třeba jazyková, že i když dnes už ti mladí studenti přece jenom dokážou mluví anglicky, ale zdá se mi, že přece jenom to prostředí v Británii je zvyklé na jistý kosmopolitismus, takže je tam samozřejmě určitě nějaká větší výměna. Nicméně zase, když se podívám na to, kde jsem se já pohyboval, tak to většinou nebyly vyloženě drtivé většině skočtí studenti, ale byli to studenti taky právě z jiných zemí. No. Takže ten rozdíl je asi v tom, že ty univerzity v právě Británii lákají prostě lidi z různých zemí Evropy a světa. Takže jak vás poslouchám, tak mě připomněl mi to výrok jedné také mé bývalé studentky Katie Murphy, která nyní učí, by studovala v Glasgow bohemistiku, češtinu a česká studia, teď je profesorkou na Oxfordské univerzitě a ta
po pobytu v Německu a pak po pobytu v Česku řekli, Němci se vždycky strašně snaží zatahovat do svého diskursu, do své diskuse lidi ze zahraničí. Mm-hmm. Češi mluví jenom mezi sebou. Co vy na to? Je to, myslím si, že já nemám tu zkušenost jako cizinek v Čechách, takže je to pro mě těžké komentovat, ale určitě třeba je rozdíl mezi kulturou třeba Němců, kteří, když ve velké většině případů, když je tam nějaký cizinec, tak se snaží anebo považují za slušné mluvit anglicky. Ale v Čechách to tak vždycky není. V Češi rádi uhýbají do toho svého jazyka, řeší ty svoje problémy v té komunitě. Ale nemusí to tak vždycky být. Jako... No já mám vždycky ten problém, že když člověk není v interakci s jinými kulturami, tak nedostává nové myšlenky. Podívejme se na tu vaši novou knížku, kterou teď dokončujete, o tom, jak si Češi představují Spojené státy. Promluvme trošku o těch konstrukcích. Co jste zjistil? Čím se liší obraz Spojených států, jak ho vždycky historicky vnímali Češi od té reality? Je tam jedna zajímavá věc, která se... Vlastně já jsem to zkoumal, abych to uvedl do nějakého kontextu, zkoumal jsem zejména cestopisy do Ameriky a taky fikci nebo beletry, mm-hmm. která pojednávala... Českou teda. No. Českou, která pojednávala, vydávanou v Česku taky. Mm-hmm. To byl můj záměr. Miroslav Holub. Od 19. století, druhé poloviny 19. století, začínal jsem s Josefem Václavem Sládkem a jeho takovými známými obrázky z Ameriky, fejetony, které vydával v 70. letech 19. století. A končil jsem vlastně až v současnosti, takže načítal jsem i beletrii, která teď zrovna i 2015, minulý rok, byla publikována, takže to byl ten můj záběr. A je tam, ačkoliv v těch reprezentacích nebo v těch obrazech Ameriky jsou určitě patrné jisté změny, které můžeme stopovat, které jsou například dány proměnou režimu. Když vznikl československý režim, tak samozřejmě najednou ten diskurs o svobodě, o Americe jako Myslíte po roce 1918? Tak určitě tam je přítomen. Je tam taky přítomen obraz Američana, pravého Američana, jako toho anglosaského, agilního člověka, který je demokratický a tak dále. Jinými slovy, chcete říct, že si Češi promítají do té Ameriky to, co pro ně je aktuální a to, co oni tam chtějí vidět? Přesně tak, to je jedna část, že tam vždycky se promítá nějaký ten politický diskurs a tak dále, ale to je jenom jedna část. Ta druhá část je zajímavá a to je taky to, jak ten obraz jiného konstruován ve vztahu k české identitě. Protože vždycky to, co je ta Amerika, to nejsme my a je tam určitý kontrast a jistá hra významu v tom, co vlastně ta Amerika je a co my jsme. Jestli jsme někdy lepší v něčem a něčem horší. Takže srovnávaj. Zajímavá věc je, že od toho 19. století až v podstatě po současnost s jistými výjimkami je tam věc, že Češi jsou nesmírně kulturní a vzdělaný národ. Na rozdíl od těch zatracených Američanů. Na rozdíl od těch Američanů, kteří vlastně jsou takovými kulturními barbary. Ale vidíme tam taky, že je to zajímavá... To je strašně zajímavá věc, protože veškerý nebo velká část světového vědeckého výzkumu pochází z Ameriky a ne zrovna z České republiky. Oni to myslí spíš tou kulturou, takovou tou... tím Dvořákem tam argumentují neustále, tou literaturou. To je časté v tom 19. století, protože ti cestovatelé samozřejmě vidí, že ta Amerika je v těch technických věcech mnohem vyspělejší, ale zároveň to chtějí asi země nějak kompenzovat. Takže ta konstrukce postuluje kulturní nadřazenost Čechů a středoevropanů nad hloupými Američany. Dá se to tak říct do značné míry. Není to tak vždycky a není to tak ve všech vyprávěních, ale je to jedna věc, která se vrací ve všech těch obdobích, která se vynořuje. A mohu teda říct, není tohle, to je jedna věc, nemáme už, teď už velmi stručně, protože máme už jenom asi minutu, ale mně to přijde, že to je jakýsi takový zastaralý evropský elitářský princip, kde tady prostě vládl ten kněz, univerzitní profesor a intelektuál, kdežto v Americe vládla demokracie, že poslední slovo měli vždycky v obyčejní prostí lidé, protože kdežto v Čechách se tím obyčejným názorem prostých lidí pohrdá. Stručně. Většinou ty cestopisy a ta fikce je psána elitou, která tímhle obyčejným, ačkoliv ráda o sobě říká, že ne, tak tím často pohrdá. Takže to je tam opravdu v tom patrné. To je zajímavé. České elitářství vůči americké demokracii. Děkuji vám, pane Švédo. Děkujeme, vážení televizní diváci, za pozornost a těšíme se na shledanou za týden zase u dalšího rozhovoru Britských listů.